Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Archivy hovoří. Na dnešek a několik dalších odpolední jsem pro vás vybrala téma Pražská operace. Máme na mysli samozřejmě jak jinak Pražskou operaci z druhé světové války, o které se nám dostává jednak rozporuplných a jednak v podstatě téměř ve všech případech velmi kusých informací. A proto jsem si zakoupila knihu od Ivana Stěpanoviče Koněva, kterou napsal v roce 1970. Ta kniha má název 45. A Ivan Stěpanovič Koněv se v ní věnuje hlavním operacím roku 1945, takže zde najdeme kapitoly od Visly k Odře, od Odry k Nise, takzvaná přestávka, berlínská operace a nakonec pražská operace, která, jak všichni víme, ukončila druhou světovou válku v Evropě. Já k tomu nic víc říkat nebudu vás nikterak ovlivňovat. Poslechněte si, jak to všechno bylo, jak to popisuje sám velký vojevůdce a velitel této operace. A jenom poznámka taková technická, nebudu číst úplně všechno. Jsou tam velice zajímavé pasáže o lidech, o blízkých spolupracovnících Ivana Koněva, ale ty přeskočíme. Budeme se věnovat hlavně tomu, co nás nejvíc zajímá, a sice jak to doopravdy bylo a co vlastně ta pražská operace všechno obnášela, protože to je přesně to, co se, když se hovoří o osvobození Prahy, v uvozovkách velkoryse přehlíží. Já vám přeji příjemný poslech a také pevné nervy, protože když to člověk čte a představí si, jaké to asi muselo být, tak se mu strachy svírá žaludek a dojetím srdce. Když si uvědomíme, že ti kluci byli už v Berlíně, bylo prakticky vyhráno, a oni měli před sebou ještě ten jeden poslední boj. Ivan Stěpanovič Koněv, Pražská operace, kapitola z knihy 45., která vyšla poprvé v Rusku v roce 1970 a v Československu v roce 1973. Dnes uslyšíte první část. Před pražskou operací vznikla složitá situace, která do značné míry předurčila záměr operace, její časový rozvrh a tempo, celý její průběh. Proto je třeba, abych tuto situaci osvětlil poněkud podrobněji. Po porážce berlínského strategického uskupení se fašistický stát fakticky zhroutil. Avšak Hitler se ve své politické závěti pokusil prodloužit existenci fašistického režimu tím, že jmenoval novou německou vládu v čele s velkoadmirálem Dönitzem. Za vrchního velitele německého pozemního vojska byl navrhován polní maršál Scherner, který byl tehdy velitelem skupiny armád Mitte, čili střed. Tyto síly byly soustředěny hlavně v Československu. Takové jmenování mělo své důvody. Scherner byl v těch dnech snad nejreálnější vojenskou postavou, neboť měl moc a hlavně vojsko. A to značné vojsko. Nová německá v uvozovkách vláda, dávám to slovo zde i v dalším výkladu do uvozovek, měla k dalšímu vedení války ještě velmi početné síly. Abychom si o nich udělali představu, bude dobře, když je konkrétně vypočítáme. V sovětském Pobaltí byla skupina armád Kurland. Na pobřeží Baltského moře ještě pokračovala v boji armáda Ostpreußen. Na západ od Berlína se bránila, i když byla značně prořídlá, 12. hitlerovská armáda. V Československu byla soustředěna pod velením polního maršála Schernera skupina armád Mitte, v závorce k
kolem 50 divizí v plném početním stavu a 6 bojových skupin sestavených z bývalých divizí. Toto obrovské uskupení kladlo odpor vojákům 1., 2. a 4. ukrajinského frontu. V západních Čechách stála proti spojencům 7. německá armáda, 5 divizí, která byla právě v těchto dnech podřízena Schernerovi. A konečně v Rakousku a Jugoslávii bojovali proti vojskům 2. a 3. ukrajinského frontu a Národně osvobozenecké armády Jugoslávie ještě 2 skupiny německých armád, Österreich a Süd, které měly dohromady přes 30 divizí. Z toho je vidět, že pražská operace vůbec neměla symbolický ráz, jak se to někdy pokoušejí dokázat na západě. Čili už v té době ta knížka byla poprvé vydána v roce 1970, tak už v té době a nejspíš již dost dlouho předtím byly ty tendence, jaké dnes se rozmnožily jako houby po dešti, a sice bagatelizovat pražskou operaci, bagatelizovat osvobození Prahy. Tak ještě jednou, z toho je vidět, že pražská operace vůbec neměla symbolický ráz, jak se to někdy pokoušejí dokázat na západě. Čekal nás těžký boj s velkým uskupením německých ozbrojených sil, na něž spoléhala Dönitzova v uvozovkách vláda v naději, že podaří-li se jí toto uskupení zachránit, bude moci ještě aspoň na nějakou dobu prodloužit v uvozovkách Třetí říši život. Tato vláda, já už ty uvozovky zmiňovat nebudu, všichni víme, že je to vláda v uvozovkách, tato vláda, která už měla na mále, se pokusila udělat všechno, jen aby mohla zastavit válečné operace na západě, ale za to pokračovat v boji na východní frontě. To byl úhelný kámen politiky, kterou celkem bez obalu vyložil sám Dönitz na svém projevu 1. května ve Flensburském rozhlase. Vůdce mne jmenoval svým nástupcem. V této chvíli, která je pro Německo tak těžká, přejímám svědomím odpovědnosti úřad říšského kancléře. Mým hlavním úkolem je zachránit Němce před útočícími bolševiky. Jenom proto pokračují válečné operace. Pokud se nám budou při plnění tohoto úkolu stavět do cesty Angličané a Američané, budeme se muset bránit také jim. Konec citátu. Na mimořádné schůzi Dönitzovy vlády bylo zásadně rozhodnuto všemi prostředky pokračovat v boji na východní frontě. Není pochyb o tom, že Dönitz fanaticky následoval Hitlera a že bez ohledu na reálnou situaci pokračoval v jeho politice, která ho přivedla k moci. Hitler věděl, koho si zvolit za svého nástupce. Hlavní reálnou silou, která mohla všemi prostředky pokračovat v boji na východní frontě, bylo samozřejmě německé uskupení operující severně od Dunaje na území Československa a v severních částech Rakouska. Kromě skupiny armád Mitte, k ní patřila i část skupiny armád Österreich a spousta záložních jednotek, kterými bylo Československo v té době přímo zaplaveno. Ze západu kryla toto uskupení 7. německá armáda, kterou za určitých okolností bylo také možno zasadit proti nám. Dönitzova vláda doufala, že bude moci záhy kapitulovat před našimi západními spojenci a potom obrátit celé milionové uskupení vojsk proti sovětské armádě. Museli jsme tyto plány zhatit. Dne 2. května Hitlerovi nástupci vypočítali, že Schernerovo uskupení bude moci hájit území Československa přinejmenším 3 týdny. Ale Dönitz trval na tom, aby Scherner začal okamžitě stahovat svá vojska k jeho západu, neboť tam bude potom pro ně snazší vzdát se Američanům. Keitel
a jodl byli proti tomu, neboť jakmile prý začne skupina armád Mitte ustupovat, dostane se do kleští a pod údery sovětských vojsk se zhroutí. Řekl bych, že tato úvaha měla racionální jádro. Není pochyb o tom, že kdyby byl Scherner v těchto dnech narychlo vytrhl vojska z postavení, kde byla pevně usazena, byli bychom je při pronásledování sevřeli a sotva by se jim bylo podařilo upláchnout do amerického pásma. Náčelník Schernerova štábu generál Natzmer, který byl povolán k Dönitzovi, tlumočil názor svého velitele, že by nebylo vhodné odvádět vojska z dobře opevněných postavení, opírajících se o českomoravské pohraniční horstvo, včetně Krušných hor, a do značné míry o stará československá opevnění, vybudovaná ještě před válkou. Názory se tedy různily. Přitom se uvažovalo dokonce i o tom, aby se vláda za ochrany Schernerova uskupení přestěhovala do Prahy. Dodnes lituji, že na to Dönitz nepřistoupil. Kdyby byl tehdy dal k tomu souhlas, byla by vojska našeho frontu bez pochyby jeho vládu spolu s podstatnou částí Schernerových vojsk zajala. Taková byla vojensko-politická situace v nepřátelském táboře těsně před pražskou operací. Pokud jde o naše spojence, dal právě tehdy Churchill polnímu maršálovi Montgomerymu svůj smutně proslulý a dnes již široko známý pokyn. Pečlivě sbírejte německé zbraně a uložte je tak, aby je bylo možno snadněji rozdat znovu německým vojákům, s nimiž bychom museli spolupracovat, kdyby sovětská ofenzíva pokračovala. Montgomery později ve svých pamětech, když vzpomínal na jaro 1945, napsal, že kdyby byli političtí vůdcové na západě řídili vojenské operace jak náleží, a teď citát, byli bychom mohli obsadit všechna tři centra dříve než Rusové, konec citátu. Těmito třemi centry myslel Berlín, Vídeň a Prahu. Avšak v okamžiku, kdy první ukrajinský front dostal od hlavního stanu směrnici přikročit k pražské operaci, byli jsme pány Berlína již my a Vídeň byla také naše. Ze tří měst, která Montgomery uváděl, zbývala už jenom Praha. Řada dokumentů z té doby opravňuje k předpokladu, že se naši spojenci jen velmi neradi rozloučili s nadějemi zmocnit se tohoto v uvozovkách třetího centra dříve než Rusové. Jestliže nám vrchní velitel spojeneckých sil v západní Evropě Eisenhower ve svém dopise z 30. dubna navrhoval, abychom se dohodli na demarkační čáře v závorce, s touto čárou jsme v zásadě souhlasili a potom byla opravdu stanovena, psal 4. května ve svém novém dopise náčelníku našeho generálního štábu Antonovovi něco úplně jiného, jako kdyby předtím nebyla žádná dohoda uzavřena. Jsme připraveni postoupit v Čechách, bude-li to situace vyžadovat, až k Vltavě a Labi a vyhnat nepřítele ze západních břehů těchto řek. Tento doplněk fakticky zahrnoval do operačního pásma amerických vojsk i Prahu. Dopis byl zjevně výrazem tlaku, který čím dál silněji vyvíjeli na Eisenhowera, Churchill a také Rooseveltův nástupce Truman. Náčelník našeho generálního štábu, generál Antonov, jménem sovětského vrchního velení, poslal hned příští den, 5. května, generálu Eisenhowerovi odpověď, ve které ho žádal, aby spojenecká vojska v Československu nepřekračovala původně stanovenou čáru, jinak hrozí nebezpečí, že se vojska smíchají. Po výměně těchto dopisů zastavila americká vojska postup do středních Čech na čáře, která byla dohodnuta na samém počátku.
Tato diplomatická korespondence byla vedena v době, kdy ve štábu našeho frontu a v armádách v podstatě končily přípravy k pražské operaci a vojska již zaujímala výchozí postavení. Právě v těchto dnech jsem se sešel s velitelem amerických vojsk v Evropě, generálem Bradleym. Rád bych o tom něco řekl, a to tím spíše, že také generál Bradley psal o našich schůzkách ve svých zápiscích vojáka. Tak a tuto pasáž přeskočíme, protože nesouvisí přímo s pražskou operací. I když je to nesmírně zajímavé, například tento výňatek z této části, v jednom našem rozhovoru mi Bradley otevřeně řekl, že naše armáda nesla hlavní tíhu války, to jest řekl právě to, co později začali mnozí generálové na západě, kteří byli kdysi našimi spojenci, tvrdošíně zamlčovat nebo dokonce vyvracet. Také v hodnocení nepřítele jsme se shodli. Podle něho byla německá armáda silná a zkušená armáda a dovedla se být houževnatě velmi důmyslně a vytrvale. A po tomto malém odbočení pokračujeme. Obě setkání s Bradleym byla tehdy pro mne jistě zajímavá, přesto jsem po celou tu dobu ani na okamžik nezapomínal na nadcházející pražskou operaci. Situace se čím dál víc komplikovala a vyžadovala od nás urychlení příprav. V prvních květnových dnech vypuklo v Čechách povstání. Zvlášť mohutné bylo povstání v Praze. Fašistický státní tajemník Frank ve snaze získat čas začal s povstalci vyjednávat, avšak v téže době dal Scherner svým vojskům rozkaz. Povstání v Praze všemi prostředky potlačit. K Praze vyrazila ze tří stran německá vojska. Povstalce čekal těžký boj. Praha potřebovala vydatnou pomoc a tu jsme jí museli poskytnout především my. Vojska 1., 2. a 4. ukrajinského frontu zaujímala vůči skupině z Schernerových armád výhodné postavení, neboť ji mohla sevřít do kleští. Údery, které jí do boku zasazoval z jeho východu 2. ukrajinský a ze severozápadu náš front, hrozily celému uskupení, že bude východně od Prahy obklíčeno a pevně mu uzavírali ústupové cesty na západ. Aby se však taková lákavá možnost stala pro nás skutečností, musela naše vojska překonat velké horstvo a hluboká, předem vybudovaná obranná pásma Němců. Před 1. ukrajinským frontem bylo hlavní pásmo nepřátelské obrany na některých místech hluboké až 18 kilometrů. Nejmohutnější obranná zařízení vybudovali hitlerovci východně od Labe, v prostoru Zhořelce, kde jsme sváděli dlouhé a těžké boje s drážďansko-zhořeleckým uskupením. Mnohem slabší obranu měl nepřítel severozápadně od Drážďan, kde se fronta za předchozích bojů ještě nestabilizovala. Nejslabším úsekem nepřátelské obrany byl úsek západně od Labe. A právě zde jsem soustředil hlavní síly pro útok na Prahu. Je pravda, že i zde, v hloubce nepřátelské obrany, bylo pásmo betonových opevnění, které se táhlo podél starých německo-československých hranic. Kdybychom se zdrželi, kdybychom zde uvázli, stala by se tato opevnění ve spojení s horským terénem vážnou překážkou, neboť se zde táhl hřeben Krušných hor, půl druhého 100 kilometrů dlouhý a kolem 50 kilometrů široký. Zároveň musím dodat, že Krušné hory protínalo ze severu na jih, to znamená ve směru našeho úderu, kolem 20 silnic, což nám při náležité přípravě a dostatečně rychlém útoku dávalo dosti slušné vyhlídky, dokonce i v horském terénu.
mě jako veliteli frontu nedělal v těchto dnech tak velkou starost odpor mocného uskupení nepřítele a dokonce ani mohutnost jeho opevnění, jako spíše spojení všech těchto okolností s horským terénem. Celá operace byla totiž postavena na rychlosti. Právě rychlé tempo bylo základem našich plánů a tak bylo třeba se důkladně zamyslet nad tím, jak to udělat, abychom v horách nezůstali trčet. Po celou tu dobu jsem se v myšlenkách vracel k dukelské operaci z roku 1944. Tehdy jsme se také probíjeli přes hory. Tato operace, kterou si vynutil politický zřetel v závorce, šlo o podporu národního protifašistického ozbrojeného povstání slovenského lidu. Nás přišla velmi draho, i když nás mnohému naučila. Od té doby jsem se zřetelem na těžce vykoupené zkušenosti dělal všechno, abych se do hor nepouštěl, ale abych se jimi kryl. Dospěl jsem k nezvratnému přesvědčení, že k boji v horách nás může přimět pouze ta nejtvrdší železná nutnost, kdy jiná cesta, obejití nebo manévr není možná. Avšak právě taková situace vznikla před začátkem pražské operace. Jestliže jsme chtěli co nejrychleji rozdrtit Schernerovo milionové uskupení, usazené v Československu, dobít Prahu, uchránit město před rozbořením a obyvatele Prahy a nejen Prahy před záhubou, nezbývalo nám nic jiného než průlom přímo přes Krušné hory. Jiná cesta nebyla, protože na přístupech k Československu byly ze severu všude, kam bychom se byli hnuli, samé hory. To znamená, že je bylo nutno překonat, ale překonat tak, abychom nikde neuvázli, abychom jimi co nejrychleji proklouzli a zajistili svým tankovým a mechanizovaným vojskům volnost manévru. Museli jsme tedy v nadcházející operaci dávat dobrý pozor, abychom neposkytli Němcům možnost zadržet náš útok v průsmicích. Neměli jsme v úmyslu dobývat je pouze pěchotou. Dbali jsme o to, aby naše předsunuté oddíly měly od samého začátku velkou průbojnost, aby byly složeny ze všech druhů vojsk a měly všechny potřebné ženijní prostředky k odstraňování zátarasů a k ničení obranných zařízení, která se nám mohla při přechodu přes Krušné hory postavit do cesty. Takové oddíly byly vytvořeny na všech směrech, jež vedly do Československa přes Krušné hory. Činnost každého oddílu krylo dostatečné množství letadel, která měla podporovat probíjející se jednotky a hned po nich i tanky, jakmile se dostanou do volného prostoru. Značná část vojsk našeho úderného uskupení musela vykonat z prostoru Berlína 150 až 200 kilometrů dlouhý pochod, aby zaujala výchozí postavení. Času jsme měli velmi poskrovnu a přece jsme se snažili, abychom náš přesun, zejména velkých tankových svazků, provedli pokud možno nepozorovaně. Vždyť kdyby se Schirner dozvěděl o jejich soustředění, mohl se kdykoliv odhodlat k riskantnímu kroku, opustit svá postavení a vyrazit na západ k Američanům. A my jsme ho vůbec nechtěli k takovému rozhodnutí vyprovokovat. Při plánování operace přiděloval hlavní stan rozhodující úlohu prvnímu ukrajinskému frontu, a to nejen proto, že zaujímal vůči nepřátelskému uskupení výhodné postavení, ale i proto, že měl dostatek mohutných svazků. Mohli jsme k úderu zasadit dvě tankové armády a několik tankových a mechanizovaných sborů, jež se nám uvolnili na berlínském směru. Vzhledem k celkové situaci a na základě směrnice hlavního stanu jsme vytvořili na pravém křídle severozápadně od Drážďan úderné uskupení, složené ze tří vševojskových armád, v závorce Puchova, Gordova, dvou tankových sborů,
Polubojarová a Fominichá a 5 dělostřeleckých divizí. Toto uskupení mělo operovat ve směru hlavního úderu Teplice pomlčka Šanov pomlčka Praha a provést částečný obchvat Prahy ze západu a jihozápadu. Pomocný úder měl být podniknut z prostoru Zhořelce ve všeobecném směru Žitava, Mladá Boleslav, Praha. To byl úkol druhého úderného uskupení, skládajícího se z armády Lučinského a Korotějeva, jednoho mechanizovaného sboru a jedné dělostřelecké průlomové divize. Při zahájení pražské operace bylo nutno vyřešit ještě jeden dosti důležitý úkol – vypořádat se s nepřátelskými vojsky, která bránila Drážďany. Zmocnit se Drážďan měla Žadovova 5. gardová armáda, která byla posílena Polubojarovovým 4. gardovým tankovým sborem a která udržovala součinnost s 2. polskou armádou a s jejím tankovým sborem. Ostatní vojska hlavního úderného uskupení měla okamžitě vyrazit k Praze a nezdržovat se bojem o Drážďany. Bylo také rozhodnuto, že na hlavním směru přejdou do útoku současně vševojskové i tankové armády. To rázem umožňovalo maximální sílu úderu, rychlé rozdrcení nepřátelské obrany a další postup bez obvyklé ztráty času spojené se zasazením tanků do průlomu. Považuji to za důležitý osobitý rys pražské operace, která byla výslednicí celkové situace a válečných zkušeností, a to zkušeností z těch posledních nejrychlejších operací, v nichž bylo ve velkém rozsahu použito tankových armád. Abychom však využili těchto zkušeností správně, nesměli jsme zapomínat ani na ostatní faktory, z nichž se skládá vítězství. Museli jsme vytvořit nejen mohutné tankové, ale i mohutné dělostřelecké uskupení a zajistit soustředěnou podporu letectva jak při průlomu, tak při dalším postupu pozemních vojsk. To všechno bylo připraveno a tak jsme oprávněně očekávali úspěch. Zvlášť odpovědný úkol byl svěřen Puchovově 13. armádě, která měla po prolomení nepřátelské obrany pokračovat v útoku, obejít Prahu ze západu a Plzeň z východu a krýt tímto manévrem celé ostatní úderné uskupení frontu na jeho pravém křídle. Dalo se očekávat, že po zahájení operace vynaloží hitlerovci veškeré úsilí, aby se probili na západ k naší demarkační čáře se spojenci a právě zde by narazili na Puchovovu armádu. Ještě hlouběji měl postoupit 25. tankový sbor generála Fominicha, přidělený Puchovovi, aby přehradil Němcům eventuální ústupové cesty. Musím říci, že tento sbor skvěle splnil svůj úkol. Mimo jiné dokázal v posledním okamžiku zadržet Vlasovovu divizi, která už bezmála pronikla k Američanům, i Vlasova samého, ale o tom budu hovořit později. Tankisté splnili i svůj druhý úkol. Zabrali u mostu v nepoškozeném stavu celý obrovský závod na výrobu syntetického benzínu, který postavili Němci a který v poslední době plně zásoboval benzínem nepřátelské letectvo. Gordovova 3. gardová armáda zasazovala úder na Prahu přímo ze severu a v součinnosti s Rybalkovou 3. gardovou tankovou armádou měla opanovat město ze severovýchodu a Výchovu.
Leliušenkova 4. gardová tanková armáda měla vtrhnout do Prahy ze západu a jihozápadu. Dobytí Prahy bylo plánováno v co nejkratším termínu. Rychlé tempo museli nasadit všechny armády. Jádro plánu však spočívalo v něčem jiném. Nejdříve vševojskové a tankové armády společným úsilím prolomí nepřátelskou obranu, potom všechny rychlé tankové a mechanizované svazky směle vyrazí kupředu a co nejrychleji, jak to dovolí situace a stav silnic, zamíří ku Praze bez ohledu na to, co se bude odehrávat za jejich zády. Mají před sebou jediný úkol – schodu dobít Prahu. Teprve když rozpoutají boje a odříznou ústupové cesty hlavním silám Schernerova uskupení, přijdou jim na pomoc i vševojskové armády. I když popravdě řečeno všechny armády postupovaly na Prahu velmi rychle, přece jenom to, že se tímto směrem vrhlo 10 tankových sborů, 1600 tanků, prvního ukrajinského frontu, rozhodlo o celé operaci. 1100 tanků a samohybných děl, zasazených do boje na hlavním směru a také všechny dopravní prostředky tankových vojsk měly víc než půl druhé dávky nafty a benzínu a to jim stačilo na celou operaci až do Prahy. Proto ani jediné bojové vozidlo nezůstalo pro nedostatek pohonných hmot trčet na cestě. Mimořádnou mobilnost projevili v této operaci dělostřelci. Abychom náš plán splnili, museli jsme v nebývale krátké době od 4. do 6. května přemístit vlastně až od Berlína a soustředit na úseku průlomu hlavního úderného uskupení nejen výše uvedených 5 dělostřeleckých divizí, ale ještě asi 20 dělostřeleckých brigád, zhruba stejný počet samostatných dělostřeleckých a minometných pluků a velké množství protiletadlových děl. Celkem jsme v těchto dnech soustředili na hlavním směru úderu 5680 děl a minometů. Na úseku průlomu Žadovovy 5. gardové armády jsme měli na jednom kilometru až 200 i více dělostřeleckých hlavní. Druhá letecká armáda pod velením generála Krasovského zasadila do boje na hlavním směru 1900 a na pomocném směru 355 letounů. Kromě toho, že krylo vojska zajišťovalo přepravu přes Labe a hromadně napadalo nepřátelská vojska a bojovou techniku, mělo dělectvo za úkol znemožnit nepříteli přesuny po železnicích, to znamená prakticky vyřadit všechny větší železniční uzly kolem Prahy. Hovořil jsem o hlavním směru úderu, ale i na pomocném směru u Lučinského a Korotějeva byly soustředěny značné síly, mimo jiné asi 3700 děl a minometů, asi 300 tanků a 2 dělostřelecké průlomové divize. Spolu s nimi útočil tankový sbor 2. polské armády. Pro nedostatek času jsme se nemohli připravovat k útoku s obvyklou metodičností. Museli jsme přemísťovat vojska, současně je soustřeďovat a okamžitě z nich vytvářet uskupení. Pro případ, že by se některým nepodařilo včas dostat na určené místo, měl být útok přesto zahájen a tyto jednotky pak musely dohnat ztracený čas za pochodu. Přesun vojsk, jejich soustředění a přechod do útoku, to všechno v podstatě splynulo v pražské operaci v jeden nedílný proces. Právě v tom byla jedna z hlavních zvláštností této operace. Dne 4. května byli do štábu frontu pozváni na poradu velitelé armád. Při projednávání všech aspektů nadcházející operace byl časový faktor vyzdvihován na první místo. Bylo zdůrazněno, že naším úkolem není pohraniční horstvo prostě překonat, ale doslova je takřka přeletět.
Jedním z předpokladů úspěchu byl stav nepřátelských vojsk. Také o tom se na poradě hovořilo. Nikdy jsem neměl sklon podceňovat možnosti Němců k odporu. Avšak v tomto případě, kdy jsem od velitelů armád požadoval, aby jejich vojska postupovala rychle a bez zastávky, jsem považoval za nutné zdůraznit, že ačkoliv máme před sebou početné a dobře vyzbrojené uskupení, přece jenom je po pádu Berlína jeho morální stav, stejně jako morální stav celé německé armády, podlomen, že je otřeseno a zbývá je jenom dorazit. Podle četných známek nedovedou již německé štáby hodnotit situaci tak přesně, jako tomu bylo dříve, a ztratili o ní přehled. Proto naše rozhodnutí musí být nejen smělá, ale i troufalá. Musíme prokázat vysoký stupeň operačního a taktického umění a počítat s každou minutou. Od tankových vojsk, jež budou odtržena od pěchoty, jsme požadovali, aby se nepouštěla do bojů o města, ale obcházela opěrné body a směle se drala kupředu. Vševojskové armády měly maximálně využít všech vozidel, aby nedělali ani krok pěšky, kde je možno použít vozů. Velitelé a štáby, včetně štábů divizí a pluků, měli řídit boj nikoli na dálku, ale z bezprostřední blízkosti a zároveň maximálně využívat k řízení vojsk rádia. Velitelé musí být přímo v bojových sestavách, aby měli všechno pevně v rukou a v dohledu. Byl vydán zvláštní zákaz bořit města, vesnice a továrny. Ještě jednou. Byl vydán zvláštní zákaz bořit města, vesnice a továrny. Nesmělo se zapomínat na to, že vstupujeme na území spřátelené spojenecké země. Tím, že jsme vojskům uložili, aby se pokud možno nepouštěla do boje o jednotlivá města a vesnice, jsme nejen zajistili rychlý postup vojsk, ale snažili jsme se tím také zabránit obětem mezi civilním obyvatelstvem. Nechtěli jsme připustit zbytečné krveprolití ani mezi německými vojáky. Bylo nařízeno pronikat všude, kde to bude možné, do týlu německých jednotek, rychle je obkličovat, rozčleňovat a dávat jim ultimátum, aby se vzdali. V tomto smyslu měli velitelé armád a svazků naprosto volnou ruku. Pod heslem kupředu na Prahu, zachránit ji, nepřipustit, aby ji fašističtí barbaři rozbořili, byla vedena veškerá stranicko-politická práce v jednotkách a musím říci, že ačkoliv byla vojska po berlínské operaci unavena, bylo toto heslo všude přijato příznivě. Ještě jednou to heslo. Kupředu na Prahu, zachránit ji, nepřipustit, aby ji fašističtí barbaři rozbořili. Hovořilo se o tom i na oné dvouhodinové poradě s veliteli armád, o níž jsem dost podrobně vyprávěl. Byla to vlastně poslední porada za války. Naposledy se před závěrečnou operací sešli ve štábu frontu všichni velitelé armád, kteří měli tuto operaci uskutečnit, proto jsem si ji tak dobře zapamatoval. Dříve než začnu líčit průběh operace, která začala ne 7. května, jak bylo plánováno, ale o celý den dříve 6. května, rád bych řekl několik slov o některých svých spolubojovnících, s nimiž jsem měl tuto vojenskou operaci uskutečnit a o nichž jsem v dosavadním výkladu ještě nestačil všechno říci. A teď následují stati o generálplukovníkovi Puchovovi, o generálu Korotějevovi, o veliteli 59. armády Ivanovi Terentjevičovi Korovníkovi nebo Korovníkovovi, dále o letcích, především o generálplukovníkovi K.
Krasovském a dalších, například o velitelích sborů, a tady už je těch jmén skutečně hodně, tak jim všem vzdáváme úctu a přečteme si o nich někdy jindy. S jednou výjimkou, a to je trojnásobný hrdina Sovětského svazu A.I. Pokryškin, letec, hrdina, o kterém byla zmínka i v seriálu, v tom rusko-americkém seriálu Neznámá válka. Možná, že si vzpomínáte, vážení přátelé. A na závěr těchto vzpomínek na své blízké spolupracovníky a spolubojovníky zmiňuje Ivan Stěpanovič Koněv, také velitele 2. polské armády generála Karla Švěrčevského. Ale vraťme se k pražské operaci, píše Ivan Stěpanovič Koněv. Řekl jsem již, že na její přípravu jsme už i tak měli strašně málo času a přece bylo nutno začátek operace přesunout ze 7. na 6. května. Hlavní příčinou bylo pražské povstání, které vypuklo 5. května, a rozhlasové volání našich československých bratří o pomoc. Současně jsme dostali od našeho průzkumu zprávy, že polní maršál Scherner narychlo stahuje k Praze vojska. Dne 5. května jsem dal vojskům úderného uskupení rozkaz, aby zahájila 6. května ráno útok. V dalším výkladu uvedu, jak operace probíhala v jednotlivých dnech. 6. května. Jakmile ráno přešly předsunuté oddíly armád do útoku, okamžitě vyšly najevo dvě velmi závažné okolnosti. Za prvé se ukázalo, že nepřátelská obrana není souvislá, ale že se skládá z jednotlivých uzlů a ohnisek odporu a opěrných bodů. Předpokládali jsme to sice už dříve, ale útok začal doslova schodu, aniž zbylo dost času na všestranný průzkum, takže ověřit tyto předpoklady se včas nepodařilo. Za druhé, a to bylo zvlášť závažné, předsunuté oddíly ihned zjistily, že se soustřeďování našeho úderného uskupení na levém břehu Labe, západně a severozápadně od Drážďan, nepodařilo německému velení objevit. Právě proto jeho nenadálý úder sliboval zvlášť dobré výsledky. Stačilo jenom jednat směle, bez jakýchkoliv průtahů. A tak jsem se rozhodl rozšířit úspěch předsunutých oddílů okamžitým zasazením hlavních sil. Ve 14 hodin přešly po mohutné dělostřelecké přípravě do útoku Puchovova a Gordovovova armáda. Zároveň s nimi v jejich operačních sestavách vyrazily tankové armády Rybalka a Leliušenka. Žadovova armáda, jejímž nejbližším cílem bylo dobytí Drážďan, nebyla v tu dobu ještě připravena k útoku. Proto jsem odsunul začátek její operace na 20 hodin 45, podle berlínského času to bylo 18.45. Žadovovi zbývalo toho dne za světla málo času, ale s tím jsem si nedělal starosti. Vycházel jsem z toho, že armáda musí vyrazit do útoku v noci, neboť tak si to vyžadovala situace. Přitom pro 5. armádu nebyl žádný úkol nesplnitelný. Udeřit okamžitě ve směru na Drážďany jsem považoval za zvlášť důležité, neboť právě před tímto městem zaujímali obranu nepřátelské tankové divize, takže tímto úderem jsme znemožňovali německému velení stáhnout je odtud a vrhnout je proti našim tankovým armádám. Žadov musel nepřátelské tankové divize blokovat a to se mu podařilo. V noci se jako naschvál spustil liják, tma jako v pytli, pod nohama čvachtanice a bláto. Za takových podmínek se útočí těžko a orientuje ještě tíž. Hitlerovci kladli všude
tuhý odpor, zejména na levém křídle u Gordova a na celém úseku fronty u Žadova. Zde sváděly houževnaté obrané boje jednotky tankové divize Hermann Göring 20. tankové divize a 2. motorizované divize Nepřítele. Celý den vyvíjela německá vojska na tomto nejtěžším úseku zoufalé úsilí, aby nás zadržela. Postoupili jsme za noc jenom o 10 až 12 kilometrů, ale za to v pásmu Puchovovi 13. armády a na pravém křídle u Gordova pronikla naše vojska o 23 kilometrů a tím splnila svůj celodenní úkol. Tankisté prozatím postupovali v bojových sestavách vševojskových armád. Za normálních podmínek bychom se mohli plně spokojit s tím, čeho bylo dosaženo, ale když jsem uvážil situaci v Praze, kdy byla každá hodina drahá, vyzval jsem všechny 4 velitele armád Gordova, Puchova, Rybalka a Leliušenka, aby zrychlili tempo útoku. Pěchota měla za úkol postoupit příští den 30 až 50 kilometrů a tankisté 50 až 60 kilometrů. Dostali příkaz útočit ve dne v noci bez ohledu na únavu a jakékoliv překážky. Avšak hlavní překážkou byly strašně rozmoklé cesty. Když jsem vyjel ke Gordovým jednotkám, dostal jsem se k nim i jeepem jenom stěží po polích. Drážďany ještě nebyly naše a proto jsme některých silnic nemohli používat. Vojska musela postupovat polními cestami a oklikami. Po dešti bylo koly i pásy všechno doslova přeoráno a to strašně stěžovalo postup. Taková byla situace na hlavním směru. Také na jiných směrech se toho dne odehrály závažné události. Když se velitel vratislavské posádky generál Nýhov přesvědčil o beznadějnosti dalšího odporu, kapituloval v 18 hodin i se svou 40-tisícovou posádkou. Město se vzdalo 6. armádě generála Gluzdovského, která je mnoho týdnů obléhala. Generál Nýhov podal při výslechu zajímavé zprávy, o kterých jsem byl pak okamžitě informován. Vyšlo najevo, že na 7. května byl plánován pokus vratislavské posádky o průlom a o její spojení se Šernerem. Vojska 17. armády, která patřila do skupiny armád Mitte, měla zároveň zahájit útok ve směru průlomu vratislavských vojsk. Tento záměr, i když se neuskutečnil, svědčil o tom, jakou aktivitu dokonce i v těchto posledních dnech vyvíjelo Šernerovo uskupení. Zahájení našeho útoku zřejmě udělalo Němcům čáru přes rozpočet a tak se Nýhov rozhodl kapitulovat. Mimochodem bych chtěl říci, že Nýhov odevzdal generálu Gluzdovskému dopis na moje jméno, ve kterém mě prosil, abych ho přijal. Odvolávaje se na to, že nebyl zajat, nýbrž, že kapituloval sám. Nařídil jsem, aby mu vzkázali, že operační záležitosti frontu mi nedovolují ho přijmout a že s ním a s jeho podřízenými bude naloženo stejně jako se všemi ostatními jednotkami německé armády, které kapitulovaly. Já jsem opravdu neměl na rozhovor s Nýhofem čas. Kromě toho jsem si myslel, že už ze zásadních důvodů si nezasluhuje nějaké zvláštní ohledy. Nýhof a jeho posádka projevili v boji tvrdošínost, ale když se v poslední době, zejména po pádu Berlína, ocitli ve zjevně beznadějné a bezvýchodné situaci, byla tato tvrdošínost nesmyslná a zločinná, především vůči početnému civilnímu obyvatelstvu Bratislavy. Druhou významnou událostí dne na našich vedlejších směrech byl neočekávaný ústup nepřítele před Korovnikovovou 59. armádou na našem levém křídle. Když zjistil první známky ústupu,
Pustil se Korovnikov do pronásledování nepřítele a do večera postoupila jeho vojska o 7 kilometrů. Všechno nasvědčovalo tomu, že hitlerovci pocítili náš úder na drážďanském směru, správně jej pochopili jako nebezpečí obklíčení a začali stahovat svá vojska z nejvzdálenějších částí onoho prostoru, v němž bylo rozmístěno Schernerovo milionové uskupení. Scherner měl zjevně naspěch a proto jsme museli postupovat dvojnásob rychle. Vzhledem ke všem těmto okolnostem jsem dal rozkaz, aby armády ve středu sestavy a na levém křídle frontu, 2. polská armáda, 28., 52., 31., 21. a 59. armáda přešly do útoku o 2 dny dříve, než bylo plánováno. Těmito úvahami pro mne skončil první den pražské operace. Tak vážení přátelé, a tady dnes skončíme, protože i první den operace skončil a máme to pěkně ucelené. Příště, nejspíš zítra večer, budeme pokračovat dnem 7. května a dozvíme se přímo od Ivana Stěpanoviče Koněva, který této operaci velel, co všechno se událo a co všechno musela sovětská vojska ještě podstoupit proto, abychom my nebo naši předkové byli osvobozeni. Já vám nyní již děkuji za pozornost a pustíme si několik písniček, jak jinak, ze druhé světové války. Hezké odpoledne.